Dobrý den, volám se René Lacko a teraz vám zahrám rockabilly štýl, který využívá veľa hráčov. Zase sa tam hrá prstami, někdo používá trsátko, já nepoužívám, lebo v podstatě je ten tón taký tučnější, keď hráme palcom. Takže využívá sa tam obyčajne E-dur, A-dur, E-dur, Fis-dur, H7. Takže zahrám to rýchlo. Teraz to zahrám pomalý, tento picking, v podstatě využívám 3 prsty a palec, něco jako banjo. Je tam E-dur, tak v podstatě v A-dure, když jsme v A-dure, můžeme robiť aj nějaké jiné výpichy, například. Takže tak. No. Je to len hra akordov, ale dôležitá je zase pravá ruka. Čož ja hovorím, že celý život, že pravá ruka je najdôležitejšia. Takže ideme pomalej.